Hostem studia i vodárenství, které natáčíme v rámci konference Vodní toky 2024, teď Jan Cihlář, ředitel společnosti VRV. Dobrý den. Dobrý den. My si povídáme o velkých vodních tocích, konec konců ta konference, na které dnes natáčíme, se také tak jmenuje. Vy jste jedna z mála akcí, která se téhle oblasti v České republice věnuje. Jak vznikla ta myšlenka? Letos už po 20. To je to historie a byla to reakce na katastrofální povodeň 2002, která zasáhla celou Českou republiku, bylo to připomenutí toho, co se stalo na Moravě v roce 1997. No a v řadě bylo to tak, že nebyla akce tohoto typu pro sektor velké vody. Jako mi například kolegové z oboru vodovodů kanalizací konferenci SOVAK, tak bylo to před 20 lety, Mý předchůdci vymysleli tuto úžasnou akci. Možná se teď tak trošku symbolicky při 20. ročníku vracíme zase další velké povodně, které v letošním roce za sebou máme. Co tomu oboru a vlastně té velké vodě ten letošek ukázal? Co se bude muset dělat jinak? Co nás čeká? To je velice složitá otázka. Nicméně příroda nám opět ukázala, že ji nedokážeme skrotit že si musíme připravit na to, že povodně budou stále a možná budou ještě horší. Když se podíváme na ta opatření, která vidíte, která se dneska třeba dělají, kam v té velké vodě směřujeme, co nás čeká, jaké jsou ty hlavní výzvy? No tak tady to padlou kolatého stolu. Jednoznačně se musíme zaměřit na velká robustní opatření, která dokáží eliminovat ty katastrofální povodně. To znamená, směřujeme k opatřením typu retence, vodní nádrže, umožnění velkých rozdílů v krajině. Nebudou to jednoduchá opatření a musíme je dělat. VRV je nejenom, řeknu, realizátor řady těch opatření, ale vy jste také hodně vrhli do výzkumu a do různých, řekněme, testovacích projektů. Které jsou ty, které vás teď aktuálně nejvíc baví a zaměstnávají? Svět je o vývoji, o inovacích pokud nebudeme inovovat a nepřemýšlet o našem oboru jinak, tak si nikam neposuneme. Krásně to bude vidět na předáškách pana ředitele Čálmu Marka Rídra o vývojových stádiích projektu Perun a jiných záležitostí. Takže my směřujeme k tomu, jak se bude vyvíjet klima, jaký to bude mít dopad na vodosprávské stavby a na co vlastně ty naše stavby máme navrhovat. Takže jste u základních parametrů těch hydrologických veličin a čeká nás revoluce o tom, co chceme chránit, jaké jsou majetky, a to je to, co je před námi. Je to možná takovéto balancování: na jedné straně ochrana majetku, budování vodních děl, na druhé straně zase dostatečná kapacita na zásobování obyvatel pitnou vodou. To je balance, která se asi bude muset mezi těmi jednotlivými opatřeními najít. A ještě do toho aktuální sucho. To no je jenom jedna. To no je jenom jedna a vždycky řešíme to, že té vody je buď málo, nebo ji hodně. Musíme najít skutečně tu balanci mezi tím oběma světy, ale základní parametr skutečně, že nevíme, co nám ta příroda přinese, takže dá se předpokládat, že té vody bude výrazně méně a budeme mít problémy se zásobování obyvatelstva vodou, a to velké, a zároveň budou periody, kdy té vody přijde obrovské množství a budeme mít problém s povodněmi, takže ty extrémality budou větší a my se na to zkrátka musíme připravit, protože ta společnost extrémně bohatné, ty školy na majetku jsou čím dál tím vyšší a my musíme zvážit to, co jsme schopni ještě obětovat a co ne. Na druhou stranu vím, že se říká, že jednoduchá řešení neexistují, ale přesto dá se jednoduše říci, co musíme v těch hlavních krocích udělat? Nedá. Tolik tedy host studia i vodárenství, které natáčíme dnes na konferenci Vodní toky, Jan Cihlář, ředitel společnosti VRV, jednoho z organizátorů. Díky moc za návštěvu u nás ve studiu. Já vám děkuji.